Records. Yeah, yeah. Featuring Money Brother. Money Brother. Looking for more love. Turn it up. That's right. Turn it up. Tohle je jam. Ve srandy. Takhle. Myslím si, že každý by měl v životě dělat to, co ho baví. Chci přečet, že nehledáte ani DJ, nehledáte ani zpěváka. Ale přeci pro peníze. Jste normálního člověka z davu, který ještě není zkažený s tím showbiznisem, není zkažený manírama. Vlastně hledá lidi, kteří nejsou DJ, nejsou ani špatnýma speakerama ze taneční soutěže tvý babičky. A nejde. Já chci všechno změnit, já chci být prostě něco jiného, něco víc, něco navíc. Nemůžu si o sobě myslet, že jsem superstar moderátorská, ale myslím si, že vám mám být jako nováček, co nabídnout. A já jsem člověk, který v podstatě umí jenom mluvit. Jo. Nikdo není lepší než já. Nikdo. Myslím, že v zájmu zachování všech a všeho bych tuto práci měl prostě dělat já. Takže v podstatě hledáte mě, nikdo jiný se na to určitě nehodí líp než já, nikdo jiný není ukecanější, měl jsem s tím problém v dětství, měl jsem s tím problém v pubertě. Nikdy nebyla chvíle, kdybych si k ničemu nevyjádřil, kdybych neměl k ničemu žádný komentář, nebo si nenašel nějakou kolku, nikde něco se směšnit nebo strapnit. Takže myslím si, že horší člověk než já v tom určitě není. Není nic lepšího na světě, než opravdu dělat to, co vás baví, než to, co vás naplňuje a to, co vám hlavně jde samo od sebe. To, co nemusíte za sebe nutit, tlačit jak blázni, dělat za sebe něco, co opravdu nejste. Dostal jsem tento dar, já myslím, že by byla škoda ho nezužitkovat, neudělal s tím něco dobrýho i pro okolí, pro ostatní.